Daniel Sýkora je jedním z našich nejlepších vědců v oboru computer science a právě proto mu nadační fond na podporu vědy Neuron věnoval cenu pro mladé vědce a prémii 500 000 korun. Daniel se věnuje vývoji algoritmů pro animované filmy, které se dnes používají i ve světě. Schválně, jestli bude schopný vysvětlit svoji činnost i naprostým lajkům. Co ten váš vynález umí? Tak ten váš vynález umí podstatně zjednodušit práci výtvarníkům. Vlastně výtvarník nakreslí předlohu a ten náš algoritmus propaguje ten jeho výtvarný styl například do celé animace a tím pádem ušetří tomu výtvarníkovi manuální repetitivní práci a nechá ho jenom vlastně tvořit, vytvářet ty původní předlohy. Takže nemusím mít třeba 20 těch obrázků za sebou, ale jenom mi stačí jeden? Ano, stačí ti jeden a dokonce těch obrázků, který můžeš vytvořit, může být třeba 1000. To znamená, že na pokračování Ledového království nebudu muset čekat do 18? Nebudeš muset, protože Ledové království 2 už v podstatě se finišuje a příští rok by bude v kinech. Já myslela na trojku. Trojka, ano, tak to bude výzva. Pokusili bychom se, aby trojka byla ručně kreslená, nevím, jestli to dopadne. A ten film musí někdo namávat, než ho vidím v kině? Před ještě mnoha lety, když se tvořily animované filmy, tak se celé kompletně ručně malovaly, ale dneska ty filmy, které vidíš v kinech, nejsou malované, ale jsou vytvořené ve 3D, ale my bychom rádi se vrátili k tomu původnímu způsobu tvorby, kdy ten výtvarník vlastně vezme tušku a papír a nakreslí ty animační fáze. Co byl takový ten prvotní impuls k vytvoření tohohle konkrétního algoritmu? Tak vůbec první inspirace přišla ve studiu Disney, kde jsem tenkrát pracoval na 3D verzi Lvího krále. Čím vám práce na Lvím králi otevřela oči? V průběhu té práce jsem měl vlastně možnost se setkat s těmi výtvarníky, kteří opravdu stojí za těmi krásami, které potom vidíme v kině. A zjistil jsem, že oni by hrozně moc rádi zachovali ten svůj originální styl, tu svoji patinu té ruční kresby, která většinou se potom v tom finálním produktu vytrácí. A to mě právě inspirovalo k tomu začít výzkum tady v této oblasti a rozvinout toho až do takové míry, že by to bylo použitelné v praxi. Jak je vlastně možné se dostat do studia Disney? To se všichni ptají a jo. Přitom je to hrozně jednoduché. Stačí dělat nějakou zajímavou věc a vytvořit si osobní webové stránky. Máte nějaký patent? V současné době máme 8 amerických patentů. A na co všechno? Tak máme například patent, který umožňuje zrychlit barvení ručních kreseb. Některé večerníčky ručně kreslené můžete vidět ještě v televizi, tak jsou pomocí tady tohohle z toho algoritmu vybarveny. Který večerníček máte rád? Tak já mám nejradši Runcise, protože jsem na něm strávil mnoho hodin. A Runcise byl fakt původně černobílý? No, Runcise byl černobílý, málo kdo si to dneska už pamatuje. A dokonce děti, když se podívali na toho černobílého Runcise, tak si mysleli, že se pokazila televize. A to jste maloval pastelkama? Pastelkama jsem to nemaloval, ale vyvinul jsem určitý proces na počítači, který umožní výtvarníkům to vybarvování zrychlit. Takže oni nepoužívají fyzické pastelky, ale jakési virtuální pastelky na počítači. Je možné použít tenhle algoritmus i na obarvení vlastně hraného filmu, hraných herců? Do určité míry by se dal použít pro reálný film, ale bylo by tam mnohem víc ruční práce. Vy sám žádný film nevymýšlíte? Já mám velký sen vytvořit animovaný film, konkrétně Hobita, protože jsem úplně nebyl spokojený s tím, jak vypadal Hobbit ve filmovém podání. Tak to vám držím palce. Díky. A jakou vlastně vidíte budoucnost uměleckých profesí? Neohrožují je trošku ty vaše počítače? Myslím si, že vůbec ne. My jsme schopni velmi přesně kopírovat, ale nejsme schopni vytvářet nuly. A to je věc, kterou zatím dokáže jenom člověk. A my vlastně potřebujeme tu jeho invenci k tomu, aby jsme byli schopni vytvořit něco naprosto originálního. Takže určitě bych neměl strach. A koukáte se na animované pohádky? Ano, koukám se. Mám dvě takové dcerušky, podobné jako vy. A s nima chodím do kina a moc rád se koukám a občas se mi stane, že usnu. To já nikdy neusínám zase. Já taky ne.